Trenére, máme bod tady s Příbrami, ale myslím si, že asi spokojený být nemůžete s dnešním výkonem. V žádném případě, tady je pozitivní stát jenom to, že je to venkovní zápas, ale máme plusový bod. Proč? Co se stalo? Co bylo špatně? Já tady na to asi neodpovím, protože já to nechápu. Opět ve druhé minutě vedem, místo aby nám to pomohlo. Po dvou zápasech máme 6 bodů, ve druhé minutě se stáváme do vedení a místo aby nás bylo plné hřiště, aby jsme soupeře dorazili, aby světka viděli, že tady přijela síla, tak se zase nepochopitelně stáhneme a přestaneme hrát. Nemám na tady to slov, protože jako kdyby ty goly dáváme čím dál dřív a tím pádem nás to potom jako kdyby stojí hodně síl tím, že si dvakrát, třikrát po sobě nepřihrajeme klonou přihrávku. Vlastně de facto asi 10 minut po tom gólu tam byly dvě velké šance domácích, Jirka Ciupa je obě dvě zlikvidoval, tak bylo to takovým dostatečným varováním nebo nebylo? No, nalíme si čistého vína, říkám, my tady můžeme být rádi, že máme bod, protože soupeř nás přehrával. Pro mě je s podívem to, že soupeř daleko více chtěl než my. Jo, daleko více chtěl, je pravda, že Cupis nás tam podrželo při tom zákroku, byly tam asi dvě nebo tři střely, které tam letěly kolem šibenic, takže co se týká tady toho průběhu, tak ve finále chtěli jsme tady vyhrát, ale je ten bod pro nás momentálně zlatý. Překvapila vás v něčem ta Příbram, anebo hráli přesně tak, jak jste si mysleli a bylo to teda jenom vaším výkonem? Bylo to jenom naším výkonem. Jsou tady mladí kluci, kteří se snaží, kteří jako neby na tom hřišti nechají všechno a já se pro mě s podívem, že tady toto neprodukujeme. My se chceme vrátit zpátky do první ligy, ale tady s tímhle odhodláním, s tímhle nasazením nemáme šanci. Udělal jste 4 změny v sestavě. Jedna byla vynucená. Kalkulovali jste kvůli soupeři, že to změníte trošku po těch dvou zápasech, kdy jste neměnili základní sestavu? No jasně, v každém případě kluci, jak jsme se bavili, první a druhý zápas, nám ti kluci zápas rozhodli. My si nechceme udělat jenom střídající hráče s tím, že vždycky přijdou a jenom budou jako kdyby takový žolíci. Zasloužili si to dvakrát, jako to oživili, dvakrát byli přínosní pro to mužstvo, tak jsme si říkali, že dáme od začátku, bohužel dopadlo, tak to dopadlo. Mrzí ten výkon i kvůli tomu, že přijala asi 10 nebo možná 15 fanoušků? No, určitě, jako klobouk dolů před našimi fanouškama, jedou tady přes celou republiku a my jim ukážeme takový výkon. Já se samozřejmě tímhle omlouvám a teďka to budeme muset dočinit v sobotu s Jihlavou, kde my musíme přijít ve všech směrech.